Dobrý den, dneska se podíváme na prostředí HTC Sense 4.0, které bude dostupné v nových telefonech HTC One S a One X. Tak, tady ta romka, na které to běží, je Insert Coin Beta 12, což je romka od jednoho vývojáře, který do ní implementoval testovací verzi Sense 4.0. Běží to na HTC Sensation, je to tady uniklá verze, takže ve finální podobě to nemusí být úplně přesně tak, jak to je teďka na videu, ale pro rámcový pohled to, myslím, docela stačí. Tak hned jdeme na to. Jak si můžete všimnout, jsou tady nové hodiny, celé to vypadá docela jinak než Sense 3.6 a Sense 3.0. Jinak vypadají složky, jinak vypadá hlavní panel, máme průhledný vrchní pruh. A pokud přetahuji ikonu, tak se mi zobrazuje takováhle pěkná mřížka, ve které vidím tvar té ikonky. To je příjemné. Teď dám telefon do doku a uvidíme, co se stane. Tak. A stalo se to, že se nám překlopilo prostředí do horizontální polohy. To taky nebylo zvykem. Takže nepotřebujeme dock mod. Tohle funguje velmi slušně, velmi pěkně. Ale zpátky do klasického portrait modu. Jak jste si ještě mohli všimnout, jsou tady jiné widgety. Tady widget na hudbu, který má jiný vzhled, widget lidé, widget na lokaci. Předělán byl také systém přidávání widgetů. Najdu si prázdnou plochu. A tady se mi objeví nahoře pruh ploch, na které můžu přidat jednoduše z nabídky dole widgety, případně je můžu vyhledat. Je to poměrně pěkně udělané, takže dejme tomu, že chci přidat nějakou aplikaci, vyberu plochu, třeba tuhle, přidám si tam Angry Birds. Tak, Angry Birds jsou tam. Takhle můžu dávkově přidat několik widgetů, což je prostě super. To se povedlo. Další věcí je nastavení ploch, které známe z minulých verzí. Gestem otevřu, můžu plochu vyhodit, případně přidat novou, jednoduché. HTC pro nás taky připravilo konečně nové tapety. V Sense 3.6 byly stejné jako v Sense 3.0, tady jsou úplně nové. Úplně nové krajinky a tak dále. Takže dáme si tam nějakou krajinku. Tak, pardon. Tak a je tam. Změna proběhla taky v notifikační liště. Jak vidíte, není tady žádný odkaz na Quick Settings, musíme ťapnout na nastavení a pak se nám až otevře menu nastavení. Je to trošku zdržení, ale dá se to přežít. Jinak zůstalo všechno úplně při starém. Hlavní menu. To je docela razantně předělané. Je tady posun horizontálně, místo vertikálně, jako jsme byli zvyklí dřív. Je tady přímý odkaz do obchodu. A při tažení po těch dolních kartách, ne tak se to vypne, sakra, tak chce, pardon, při tažení po těch dolních kartách vzniká takový pěkný krychlovitý efekt. Jinak ta nabídka je klasická, časté a stažené aplikace. Jednoduché. Tak, nastavení, tam se taky něco stalo. A v podstatě je to změna jenom v tom, že to vypadá bíle a je tady tenhle pěkný efekt při overscroll. Ten je docela pěkný, líbí se mi víc, než když by tam svítila nějaká pitomost. Je prostě, vypadá to pěkně, ale to platí pro celé to prostředí. Myslím si, že konečně tohle je verze Sense, která celá vypadá pěkně. Je to takové vzdušné, hezké, je to radost používat, vzhledem k tomu, jak to pěkně vypadá. Tak, co tam máme dál? Třeba hudba. Hudební přehrávač je opět jiný. Tak. Tady bych mohl mít nějaká internetová rádia, která tam ale nemám, ale dám můj telefon. Teď tady můžu něco najít. Tak najdu, něco najdu. Otázka je co, no. Třeba tohle ťapnu. A už nám to hraje. Ovládání je logické, jenom došlo k nějakým dílčím změnám a ke změnám v té hlavní struktuře. To znamená, že pokud já jdu tady, tak vidím pěkně tady ty obrázky těch Alp, to dřív nebylo.
Tak, to by byl hudební přehrávač. Klávesnice je také jiná. Pokud otevřu aplikaci pro zprávy, která v podstatě jenom vypadá jinak je tam to samé, tak vidíte, že klávesnice vypadá jinak, je větší, má jiný grafický vzhled. A jsou tam dole ty šipky. To si nejsem, zrovna u těch šipek si opravdu nejsem jistý, jestli to bude i v té finální verzi, řekl bych možná, že spíš ne, ale je otázka, no. Je vidět ale, je to vidět v mnoha aplikacích, že HTC nepočítá s tím, že by existovalo tlačítko menu. Nepočítá s tím. Ty nabídky se objevují nahoře tak, jak to Google myslel. To je docela pěkné. Nicméně funguje i tlačítko, funguje i ťapnutí na displej. To je pěkné. Jak jste mohli vidět, pošta vypadá trošku jinak. Ty nové zprávy jsou označeny tím pruhem vlevo, aby byly líp vidět. Máme nový vytáčeč, nebo jak se to jmenuje. Opět nový design, vypadá to pěkně, vypadá to slušně. Záložka lidé, opět ten redesign. Změny, ty byly i ve fotoaparátu. Je tady nové prostředí. Myslím, že je to poměrně rozumně skoncipované. To, jak to bude lepší, jestli to bude lepší, nebo jestli to bude horší než ty původní, ukáže čas. Hodně zajímavá je aplikace HTC Car, která se pustí, když dáte telefon do doku, do auta. Počkáme. Tak. HTC Car. Tak. Ta je bohužel pro vás asi teď na výšku. Nepřišel jsem na to, jak to udělat, ale možná udělám samostatné video s ní. Ještě uvidím. Tak ta HTC Car, tohle je hlavní obrazovka, kde máme 4 rychlé volby, takže dám telefon. A mám tady velká tlačítka, velké volby. Teďka někomu sakra volám. Jo. Velká tlačítka, velké volby, proto, aby se to dalo pohodlně ovládat, když řídím auto. Je tam taková ta věc, jakože oni nenesou zodpovědnost za nějaké úrazy a tak dále, ale to se dalo čekat. Je tady teda ten rychlý vytáčeč, rychlé zpravování navigace, ke které se ještě dostaneme. A je tady rychlý hudební přehrávač. Taky uspůsobený k tomu, aby se dalo jednoduše ovládat v autě. A tou poslední věcí, na kterou se podíváme, bude kalkulačka. Bude ta navigace od HTC, která neměla jsem možnost ji vyzkoušet v akci, ale jmenuje se Locations. A jedná se v podstatě o plnohodnotnou navigaci s offline mapami, která ale má jenom 30denní zkušební dobu a potom si ji musíte koupit. Vypadá jako nějak takhle. Neskoušel jsem ji, abych se přiznal jakoby v praxi. Ale vypadá poměrně pěkně. Ale jako velká ta výhoda tam asi bude to stažení těch map, že jo? Protože na Google Maps a na Google navigaci jste závislí na tom, jak vám jde internet, a pokud máte FUP 150 MB, protože FUP českých operátorů je opravdu tristní, tak si nejsem úplně jistý, jestli to bude stačit. Takže to jsou ty hlavní inovace v Sense 4.0. Je možné, že se tam objeví ještě nějaké další, uvidíme, jak bude vypadat finální verze. Nicméně, osobně si myslím, že Sense 4.0 je opravdu pěkný prostředí, pěkný launcher. Myslím, že se to podařilo, je to rozhodně skok kupředu a je vidět, že HTC vyslyšelo ty hlasy těch lidí. To, že Sense bylo přebujelý, bylo moc velký, bylo moc nepěkný, tak myslím, že tady se podařilo tady ty věci eliminovat. Uvidíme, jak to bude jako v tom opravdovém modelu, ale myslím si, že i v tady té podobě to jde docela slušně používat. Za Android Market CZ Ondřej Trhoň.